2 kg a 70 kg. Roman Vrábel, jeden z favoritů této váhové kategorie. Je to náš zkušený reprezentant, závodí za Slavoj Zora Olomouc. On rovněž má ještě rezervy ve váze. U Romana jsem si poznačil, že má velice dobrý prsní svaly, to je vidět. Dále široká ramena, při pohledu ze zadu vynikají. Co dále? Mám fantastické nohy. Ty prsa samozřejmě, ty jsou unikátní, to jsou špičkové prsní svaly evropské, vysoké evropské úrovně. Roman byl 4. na mistrovství Evropy a 8. na světě, to tam vlastně nejlepší náš výsledek jako z českých závodníků. A od Romana si slibuju, že opravdu v Budapešti bude naše jednička. Moc si od něho slibujeme. To vynikající skromný kluk a jde tvrdě za svým cílem. Jinak to nejde.